Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je pan poslanec SPD, pan poslanec Jiří Holík. Říkám to správně? Neříkáte to správně. Dobrý večer, vážení posluchači. Jmenuji se Jaroslav Holík. Jaroslav Holík, ježíš, pardon. Já jsem si spletl ty bratry. Já si myslím, že to bylo záměrně. Jaroslav Holík, samozřejmě. Takže první dotaz. Úplně. Máte něco společného s bratry Holíky? Nebudete tomu věřit, ale nemám. Setkal jsem se s Jaroslavem, ještě když žil. Bylo to velice příjemné setkání, ale oni byli z Jihlavy a já jsem ze Zlínska. Aha, tak takhle. V první řadě já musím poděkovat paní Renatě Remešové, protože jenom její zásluhou tady dnes pan poslanec Jaroslav Holík je. Bez ní bychom se asi špatně dávali dohromady, takže paní Remešové, moc krát děkuju. Tak jestli teď dovolíte, já poděkuju také a pane redaktore, vás bych poprosil, zkusme to bez toho poslance. Já jsem opravdu jenom Jarda Holík. Dobře. Máte to stejně, já taky nerad používám tituly. Tak, pane Holíku, první věc. Vy jste členem výboru o životního prostředí. Já jsem místopředseda tohoto výboru. Místopředseda, dokonce. Mě už, protože jsem to psal do programu, tak mě už bombardovali lidé, abych se vás nezapomněl zeptat na to, co trápí hodně našich posluchačů. Já vím, že to vy, poslanci, nemáte rádi, senátoři také ne, ale přece jenom já se na to musím zeptat. Zabýval jste se někdy podrobněji jevem chemtrails? Přiznám se ano, protože řada lidí se na mě s tímto obracela. Dávali mi informace o škodlivosti, ukazovali řadu fotografií, kdy pomocí chemtrails některé organizace se snaží degenerovat lidstvo a tak dále. Já se přiznám, nemám proto žádné důkazy. Je řada momentů, které by tomu mohly napovídat. Kdo zná spalovací motory letecké, tak ví, že vodní para, která se sráží s letadlem, ta stopa se objevuje možná 50 metrů až za tou trysku, kdy se ty vodní páry srazí. A je řada fotografií, kdy okamžitě za tryskou vidíme mlžnou nebo mlhovou clonu. Z toho důvodu si myslím, že toto je nutné zcela prošetřit a zcela určitě požádám poslaneckou sněmovnu, nebo respektive prostřednictvím poslanecké sněmovny požádám vládu, aby udělali opravdu podrobnou analýzu a buď ten chemtrails potvrdili nebo jej vyvrátili. Jenom k tomu, než se vrátím tady k těm papírům, co tady mám připravené na vás, tak o tom mluvil prezident Ruské federace Vladimír Putin ve svém projevu, je to dohledatelné na YouTube, myslím. Mluvil o tom pan prezident Zeman, který žádal, abychom snížili o 30%. A existuje o to řada vzorků. Pane Holíku, a všiml jste si, že jsem vám neřekl poslanče? Všiml jsem si a vám za to velmi, ale velmi děkuji. Tak, pane Holíku, podívejte se. Tady mám vzorek, protokol o analýze vzorku, která provedla Šumperská provozní vodohospodářská společnost, akciová společnost, to znamená, to je certifikovaný vědecký ústav, který dělá analýzy vzorků. Ten vzorek byl sebrán s, děkuju panu, co nám to poslal, se musím podívat, jak se pán jmenoval, protože těch jmen, jo, panu Stanislavu Kuncovi děkuju za to zaslání. Takže podívejte se třeba, to je v domku, který není v obydlené čtvrti, je řadu let neobydlený a z jeho okapů byly sebrány vzorky a poslány na analýzu. A teď se tam podívejme. Mangan tam je 0,20, to znamená, že je větší než je norma. Hliník, ten je větší taky. Tam je 0,02 a má být 0,0 nějaké drobné. Olovo, to je větší vohodně, tam je celý jeden a jedná se o miligram toho vzorku na něco. Arzén 6, to znamená, že je to plus 20% arzénu. Jak by se dostal do okopu arzén? Antimon
je také větší, dokonce 1,5 obsaženy toho vzorku, to překročeno o 25%. Bárium, ne brom, bárium, to je 121 těch jednotek. Je to překročeno také o 20%. Já to můžu dát k dispozici, tuto analýzu, ale je to sebráno z odpadu na povrchovou vodu, jak je tady napsáno. A to znamená, že ten vzorek, tam se do toho vzorku se nemohly tyto látky chemické dostat jinak než z nebe. Dobře, tak já bych to malinko upřesnil, ono se to dostalo z ovzduší. Je teď ta otázka, jestli je to z letadel, nebo jestli to přinesl nějaký vítr z nějakých průmyslových aglomerací, kde dochází k znečišťování ovzduší. Ale jestli můžu poprosit, já s velkou radostí si tento papír vezmu, abych měl něco v ruce, s čím bych mohl argumentovat. Dám vám ho. Já vám moc děkuji. Tak, protože jste ve výboru, místopředsedou výboru životního prostředí, tak tady mám další, jenom pro vás, vážení posluchači, jsem zapomněl říct. Pan Jaroslav Holík, který nechce, abych mu říkal poslanec, tak je poslancem a místopředsedou sněmovního výboru pro životní prostředí a teď nám právě tady slíbil, že se o to začne o chemtrails zajímat a že bude interpelovat nějak vládu. V každém případě tohle to udělám, protože pokud opravdu dochází někde k poškozování nebo pokud je nějaké podezření, tak naší povinností poslanců je skládat účty našim voličům a je nutné, abychom se tímto zabývali. Já vám děkuji i za naše posluchače. Dalším problémem, kterým se Česká republika zabírá a který ho trápí, je řepka. Pěstování té žlutého nebezpečí té řepky. Jsou informace, že řepka je na to průmyslové zpracování, takže je pro zvířata jedovatá, jsou informace o tom, že je geneticky modifikovaná, to nemám ověřené, ale co mám ověřené od spolků, několika spolků myslivců, že hodně na jaře, když ta řepka brzy vylízá ven a žerou to srnky a vysoká, takže se tam velmi často dochází k úmrtí těch srnek. Jak vy sledujete ten problém řepky olejky, pane Holíku? Dobře. Takže řepka je poměrně velice šťavnatá rostlina a zvlášť na jaře, kdy je poměrně dostatek vláhy, tak je oblíbenou pochoutkou pro vysokou zvěř. A vzhledem k tomu, že je šťavnatá, tak působí na to zvěř podobně jako jetel nebo lucerka, čili správně vojtěžka. Způsobuje u těchto zvířat nadýmání a samozřejmě může to vést až k smrti. To tím ale nechci v žádném případě odporovat tomu, že ta řepka, i když těm zvířatům chutná, pokud je geneticky modifikovaná, takže by neměla nějaký další postranní účinky. Protože i to zvíře potřebuje stravu mnohotvárnou. Stejně tak já jsem výrazným kritikem řepky, protože počet lidí na zemi roste, my potřebujeme tyto lidi nakrmit a pokud na polích namísto zeleniny a pšenice nebo jakýchkoliv jiných obilovin pěstujeme monokultury, řepku, která abnormálně vyčerpává půdu, stejně tak kukuřici, jenom proto, abychom to spálili, pak se nezlobte na mě, ale my nejsme lidé, my jsme barbaři. Já s váma naprosto souhlasím, pane Solíku. A jenom ještě jednu věc. Ono, ten rafinovaný olej z toho, který si přidává do té takzvané bionafty, ale on se přidává v menší míře i do normální nafty, tak podle odborníků, expertů na motorová vozidla, tak on, taková nafta z příměsí toho řepkového oleje, tak ona škodí těm motorům.
Plně s vámi souhlasím, já se motorismu věnuji téměř celý život, jako hobby dokonce stavím malé motocykly a vím, co udělá paseku nebo jakou udělá paseku v karburátoru nebo v částech spalovacího prostoru právě tyto nové moderní paliva, které mají u nafty je to 7% biosložky, u benzínu dokonce 10%. Protože pokud nechám ten motor nějaké období stát, třeba přes zimu, půl roku nejezdím, tak on úplně zrosolovatí a zalepí celý sací trakt. Podobné je to něco u nafty, kde částice té biosložky, protože rostlinné oleje jsou většinou, mají dvojnou vazbu na rozdíl od klasických minerálních olejů, tak ta dvojná vazba je nejslabší místo v tom řetězci, ona se dokáže roztrhnout a navazuje se na cokoliv. Takže způsobuje to, výrazně to zvyšuje korozi celého systému vstřikování. Poslanecká sněmovna, myslím, že to bylo před koncem minulého volebního období, kde už jste byl taky, tak ta prodloužila Andreji Babišovi o nějaký dob, o nějaký rok příměsi té řepkového oleje do té nafty, i když Evropská unie už tu povinnost ukončila. Myslíte si, že by nestálo za to se ve sněmovně o tom zmínit a eventuálně toto prodloužení té povinnosti přimíchávat tyhle ty oleje z řepky do té nafty, že by se měly ukončit už jenom proto, aby se šetřili našim obyvatelům auta? V každém případě já jsem dokonce žádal ve sněmovně vládu, nebo respektive příslušná ministerstva, ať udělají podrobnou analýzu spalin motorů, které jsou jenom na minerální bázi, anebo které jsou buď na rostlinné, nebo či takzvaná ta bionafta, nebo na té směsné. Bohužel jsem slušné rozbory do dneška neobdržel. Dobře, že jste mi to připomněl, protože v každém případě toto musím žádat znovu. Já mám dojem takový, že v jednacím řádě sněmovny je, že pokud interpeluje člen sněmovny, tedy poslanec, ministran, takže by měl odpovědět písemně do 30 a ve výjimečných případech do 60 dnů, tak to se tady u nás v poslanecké sněmovně tento vlastní jednací řád nedodržuje. Jak vidíte, on se dodržuje. Jenom vám upřesním, pokud je ústní interpelace, tak ten dotyčný ministr musí odpovědět okamžitě. Pokud je písemná, je to do 30 dnů, nebo pokud je to složitější, může to být i do 60. Ale já mám řadu interpelací, kde na třech stránkách se ukáže umění skutečných politiků, kdy na těch třech stránkách se nedozvím nic. Vůbec nic. Znám to, já jsem taky psal na ministerstvo dopravy na odbor letectví právě kvůli těm chemtrails a oni mě tam napsali takové hámotiny, že když jsem to četl do rádia, svobodného rádia, tak mi potom lidé psali, že si snad dělám srandu. Já si myslím, že to bylo určitě něco veselého. Bylo. A že jste měl takovou malinkou kabaretní vložku. Ano, přesně tak. Další taková věc, kterou bych se vás chtěl zeptat a chválím za to SPD, že jste podpořili návrh na zdanění církevních restitucí. A teď, abychom vysvětlili, co se zdaňuje. Církev dostala nemovitý majetek v hodnotě asi 170 miliard korun, přesně, jestli se nemýlím, tak to je 176 miliard korun, ale po dobu 33 let, co znamená, že už to 3 roky platíme, dostane ještě 79 miliard korun plus inflaci, samozřejmě se bude započítávat inflace, a ta byla vyjednána minulou vládou nebo vládou pana Nečase a Kalouska, že tyto peníze, které ta církev dostane, nebo ty církve dostanou, že se nebudou zdaňovat. Mezitím každý občan České republiky, když dostane jakékoliv peníze z jakéhokoliv zdroje a jako příjem, ho musí zdanit. Nevím, proč by církev neměla tyto peníze zdaňovat. Vy jste hlasovali pro. Jak se
Já jsem potom viděl pana Kalouska, jak tam vykřikoval, pane Holíku, jak jste ustáli toto hlasování a kdo proto, kromě vás, protože vy jste hlasovali všichni, kdo proto vás, kromě vás hlasoval? Tak s tímto návrhem přišli komunisté, i když přiznám se, že v předvolební kampani to mělo daleko víc stran, které na toto téma mluvili a slibovali svým voličům, že tuto otázku opět otevřou. Vy sám velice dobře víte, že když se to odškodnění církví, které z jedné strany je oprávněné, ale je otázka, do jaké míry ty náhrady byly vypočítány, tak když se to schválilo, tak se to schválilo v půl druhé v noci o jeden hlas a pan Pekárek byl v té době už pravomocně odsouzený. Nepravomocně. A pardon, nepravomocně. Teď k tomu vašemu ještě dalšímu dotazu. Ano, církve měly nějaký majetek, někteří lidé budou tvrdit, že jim byl pouze zapůjčený. Já nestudoval jsem to tak, takže nechtěl bych se vyjadřovat. Nevím, jak to přesně bylo. Pravda je, že tento majetek byl vrácený a pokud ty některé z těchto majetků byly mezi tím už zničeny nebo byly převedené jinde, tak za tuto část dostali finanční odškodnění, nebo její přesně řečeno budou ještě dostávat. Ale správně jste řekl, každý člověk, který dostává odškodnění, nebo je to zdaněno, jediná církev měla výjimku, tak já bych chtěl, aby všechny složky a všichni lidé měli stejné podmínky. To není vůbec nic proti církvi. Tady jsme nehovořili nic. Já osobně se velmi vymezuju vůči katolické církvi. Já se tím nějak netajím, protože jsou církve, které mě nevadí, ale katolická církev mezi ně nepatří. Mám proto spoustu důvodů. Ale tento krok byl odůvodněn tím, žádala o to tehdy nově vzniknuší Topka, nebo ta byla na vrcholu, Topka dostala za to od Vatikánu 5 miliard korun, aby vůbec vznikla, aby se uplatila na trh, myslím politický trh, a aby toto prosadila. To je taky dneska známá věc. A zároveň by to, pane Holíku, znamenalo odloučení církve od státu. To znamená zhruba za 30 let, protože 3 roky, nebo kolik to je, už to bylo v roce 2013, tak 6 let, takže za 27 let bychom měli už mít církev, která nebude od státu dostávat vůbec nic. A církvi se nelíbí právě toto zdanění. Setkal jste se, vy jako poslanec SPD, s nějakým výrokem především katolické církve kvůli vašemu hlasování, nebo byl jste cílem nějakých útoků? Tak z oblasti katolické církve to nebylo, ale je pravda, že mně přichází řada dopisů, kteří naše hnutí proklínejí, jak jsme darebáci, že jsme přistoupili a hlasovali jsme stejně jako s tím STBákem, čili tím pádem měli na mysli zřejmě našeho premiéra a s těma darebnými, nebo s těmi darebnými komunisty a tak dále. Já sám si myslím, že my jsme, myslím teda SPD, velmi loajální hnutí a snažíme se plnit zájmy obyčejného člověka. A vzhledem k tomu, že Česká republika je minimálně ateistická strana, nebo teistická, že je tady většina ateistů. Takže většina lidí tohle to schválí. V žádném případě bych církvi nechtěl ubírat nějaké její zásluhy, ale tím, co se stane za těch, jak jste řekl, 27 let, tak vlastně z církve vznikne akciovka. Ano, to vznikne akciovka. Okamžitě po odhlasování tohoto zákona půl druhý v noci, jak jste říkal, a převahou jednoho hlasu a ještě navíc ve zkráceném řízení, to znamená ve stavu nouze, což samozřejmě... Ano, paragraf 90. Tam nebyla žádná nouze. Byla. Protože se báli, aby jim dřív nezavřeli Pekárka, že jo? Přesně. Tak to bylo schválené tak, že ty výpočty naprosto neodpovídají.
jsou především mrštěné. Navíc u nás podle posledního sčítání lidí, které bylo, myslím, v roce 2010, jestli se nemýlím, tak tam bylo uvedeno, že k nějaké víře, k jakékoliv víře, nejenom ke katolické, ale k jakékoliv víře se hlásilo přibližně 3% našich občanů. To znamená 97% občanů České republiky v roce 2010 se nehlásilo k žádné víře, tudíž jsou bezvěrci. Tak proč by těchto 97% občanů mělo být okrádáno o těch zhruba 380 milionů korun, které by církev měla vrátit do rozpočtu? Já se přiznám, neznám ty přesné čísla, ani to procento, ale v každém případě drtivá většina našich občanů jsou ateisté. Já jsem sám ateista taky, i když svým způsobem malinko v Boha věřím, ale věřím v Boha uvnitř sám sebe. Protože každý člověk je takový malinký Bůh a měl by se snažit žít s pořádaným životem, neublížovat druhým. Toto by měl být vlastně takový náš základ. Takže vy nejste ateista. Já věřím v Boha, který... Vy jste agnostik. O, můžeme to i takto nazvat. To jsem já taky agnostik. Ateista nevěří ničemu, když se vemu to překlad. Nevěří ničemu, kdežto agnostik, ten pochybuje, on nemá jistotu, ale ani jestli je Bůh nebo není Bůh. A já vždycky tvrdím, že já, až jsem pokřtěný v kostele, tak... To jsme dva. Tak já nejsem věřící, ale snažím se po celý život a myslím si, že mnoho slušných lidí žít podle křesťanského desatera, i když mnozí filozofové a další lidé tvrdí, že to vyšlo z Talmudu, v podstatě, že to Bible převzala z Talmudu, a mě to úplně jedno. Ale zásady toho desatera jsou zásady slušných lidí a podle toho žijou většina lidí v Evropě. Souhlasím s váma, ale setkávám se s řadou lidí, kteří tvrdí, že žijí podle desatera, ale to mají jenom na slovech a tito lidé, jejich činy jsou zcela odlišné od tohoto desatera. Mají to jenom na slovech. Ano, to je to pokrytectví, přesně tak. Já když vidím pana Kalouska, jak hovoří, jak koná a potom jak si kleká, tak si říkám, tak on se pomodlí jeden zdráv a se mu odpuštěno za to všechno, co udělám. U řady lidí to asi takto existuje. Dobře, udělám špatný skutek, tak dám 3 očenáši a 2 zdravase a mám to v cajku. A mám to v cajku. Další věc, která teď váš předseda Tomio Okamura byl nazván právě Kalouskem, že je to český nácek. A to jenom proto, že se snažilo SPD prosadit, podobně jako to odsouhlasil polský sejm, prosadit, abychom zařadili, ne abychom přijali, ale aby sněmovna zařadila na program jednání zákon o válečných reparacích od Německa. Samozřejmě období po válce bylo velice složité. Co si budeme říkat, agrese vznikla ze strany fašistického Německa. Tuto agresi zaplatilo 360 tisíc našich občanů životem. Nějakým způsobem řada nových mladých lidí, kteří o tom nic neví, tak na to začínají zapomínat. Já beru, že po válce bylo Německo relativně rozbité, slabé, takže na reparace nebyl čas a začínalo k tomu docházet, k těmto požadavkům až později. Neznám přesně tu situaci, kdy v tom roce 1954, do jaké míry a co bylo příčinou, že se tyto reparace zbrzdily. Je pravda, že v současné době řada zemí, například Polsko, se jich domohlo. Řecko teď momentálně. Ano, správně, Řecko také. A my nějakým způsobem mlčíme. Nevím, jestli to má být vděk za něco, za to, že jsme byli přijati do Evropské unie. Prostě nevím. Víte, já taky nevím, je to nepochopitelné. Vemte si další jiný příklad, obdobný.
za, když je pokud druhá světová válka, tak tehdejší Sovětský svaz na ní nebyl ještě dostatečně připraven. Pakt známý, pakt Molotov-Ribbentrop, to bylo jenom získávání času. Takže tehdejší vedení Sovětského svazu muselo vyjednat se Spojenými státy, ale i s Anglií, takzvanou smlouvu o půjčce a pronájmu. Oni jim tam dodávali, těmi konvoji známými, dodávali válečnou výzbroj, tam jezdili známé jeepy, ale jezdili tam i letadla Aera Cobra a tanky, ty Shermany a tak dále, a tak dále. Ale oni, ti Rusové, tu zemi měli neméně zničenou, jako ty Němci, ale oni to museli po válce platit a doplatili to až do posledního amerického centu. To doplatili v roce, myslím, 2004 nebo 2005. Proč by teda Německo nemohlo platit těm státům, kterým zničilo spoustu věcí? Dejme tomu, vemte si jenom, byla vyčíslená, vy jste Moravák, takže vyčíslená škoda ve zbrojovce Brno a podružných závodech byla, jak to Němci vyrabovali, byla vyčíslena na tehdejších penězích, tedy na penězích v roce 1947, kdy se to spočítalo, na 18 miliard korun. Ale nic se nestalo. Pane redaktore, vy jste mi zadal otázku a současně jste si na ní odpověděl. Ne, já jsem chtěl jenom, já jsem to říkal jako příklad, jo, tu zbrojovku. Aho. Ale jak se díváte na to, že ty naši ostatní poslanci a že ten náš stát ani v dnešní době, když Německo je nejsilnější ekonomikou Evropy a jedno z největších nebo nejsilnějších ekonomik světa, proč bychom o to nemohli žádat? Já tady s váma plně souhlasím a teď vy jste mi tady napověděl pana kolegu Kalouska, který vždycky křičí, co bylo ukradeno, musí být vráceno. Ale říká to jenom jedním směrem, takže já teď ty jeho slova použiju, co bylo ukradeno nebo rozbito, mělo by být vráceno. Takže hodláte to znovu jako SPD, poslanecký klub navrhovat na jednání? Podívejte, je to velmi aktuální téma a určitě si na to budeme muset sednout a podpořit tento návrh. To budeme rádi, protože spousta lidí to cítí podobně jako my. Tak SPD je nazýváno xenofobní extremistickou stranou. Mimochodem, my jsme taky nazýváni rasistickým, xenofobním, proruským a fašonským rádiem, jenom protože říkáme pravdu, komu padní, komu padní. Pane Holíku, jak se vy osobně díváte na fakt, že premiér Babiš, a teď pominu faktem, fakt, jestli byl nebo nebyl estébák, to je teďka vedlejší, ale že premiér Babiš na jedné straně vykřikoval do médií, že je proti přijetí globálního paktu o migrantech, ale potom pan ministr zahraničí Petříček podepíše mírných stýrných globální pakt ve Washingtonu o uprchlících, což je to též. Jak se na to díváte vy osobně a SPD? Já v to vidím velkou nevyváženost. Samozřejmě vzpomínám si, protože jsem jako poslanec už druhé období a toto jsem zažil s bývalým premiérem Sobotkou, který, když jsme ho, když to řeknu, ukřičeli ve sněmovně, tak říkal, ano, samozřejmě, toto je správně, já pojedu do Bruselu nebo do Berlína, tam to vysvětlím. Vrátil se zpátky, mluvil zcela jinak. Takže je otázka, jestli tyto slova, které naši vrcholoví politici pronášejí, jestli je to drženo srdcem anebo penězmi z nějaké jiné strany. Pozor, já jsem se zeptal. Já jsem to nekonstatoval. Já vím, nevím, já taky nevím, jestli je to. Já to říkám ale trochu jinak. No, mám peníze až na prvním místě. To říkal pan bývalý prezident Klaus, ale já to zase říkám jinak. Buď jsou tak blbí, anebo zaplacený. Takže já nevím. Někteří ty politici jsou obojí. Já si myslím, že tady si asi každý z našich posluchačů udělá sám svůj názor. Tak další ten problém, který by mě zajímal, jak se staví SPD
A já jsem zatím s žádným z poslanců o tom nehovořil. Mám dojem, že jsem se o tom zmínil u pana Lubomíra Volného, ale jak se vy osobně, pane Holíku, a SPD dívá na francouzské hnutí žlutých vest, které se snaží dobít pro francouzské obyvatele trošku lepší podmínky k životu, protože ty podmínky, které jim nastavil prezident Macron, tak jsou v podstatě k nežití. Jak se na to díváte? Podívejte, hnutí žlutých vest vlastně vzniklo spontánně. Základ bylo výrazné zdražení pohonných hmot. A samozřejmě, pokud je takovýto podnět, který zaujme obrovské masy, tak v tom okamžiku se to stává aktuální. Já teď zvažuju, jak se k tomu stavit. Je pravda, že lidé prostě vyšli do ulic, na což mají právo. Nemají právo samozřejmě na rozbíjení a to s tímto v žádném případě nemůžu souhlasit. Ale nemůžu taky souhlasit, kdy proti vlastním lidem nasadím represivní složky. Ale jakým způsobem? Jakým způsobem? Samozřejmě to není jenom ve Francii, to jsme zažili ve Španělsku a tak dále. A tady budu v každém případě na straně těch lidí, kteří jdou svobodně s holými rukama. Nebo s holýma rukama. Do toho boje. Takže SPD samozřejmě, protože se blíží se eurovolby, SPD bude kandidovat v jedné frontě spolu s Marine Le Pen, s Matteem Salviniem, s Geertem Wildersem, s tak dalšími. SPD se stalo vlastně členem té evropské složky ENF a jsou to vlastně všechno lidé, kteří mají podobné názory. My nejsme extrémisté. My prostě chceme, aby český člověk byl uznávaný a jestli někdo říká, že jsme nacisté. Nacisté ti vlastně upřednostňovali svoji národnost. My to tvrdíme, že jsme vlastenci. Jediné, co nechceme, abychom byli řízení. Já jsem ze starší generace, zažil jsem RVHP. Mysleli jsme si, že když vstoupíme do evropského hospodářství, že to bude jednodušší. A ono asi do toho roku 2004, než jsme tam vstoupili, tak to bylo výrazně demokratičtější. Jenomže v tom okamžiku, kdy tam přistoupilo 10 nových zemí, dneska jich podstatně víc, tak ty nejstarší se cítili něco jako na vojní mazáci. Takže oni velí, aby plníte rozkazy. To za prvé, za druhé, oni se na nás dívají jako na zem druhé kategorie. A to jako, nevím, mně se to taky nelíbí. Zeptám se jinak. Já vím o tom, že ty evropské volby jsou důležité. Já už jsem tady několikrát říkal, znova to opakuji. Já jsem nikdy dosud nebyl u evropských voleb. Já jsem chodil ke všem volbám, kromě evropských voleb, do Europarlamentu z jednoho prostého důvodu. Já jsem prostě neměl jediného kandidáta, kterému bych věřil a kterého bych byl býval volil. Teď to bude výjimka. Teďka budu volit lidi nebo člověka, o kterém budu přesvědčen, že bude zastupovat v tom Europarlamentu Českou republiku líp, než ji zastupovali ty minulí poslanci, co tam byli. A věřím, a to je moje otázka na vás, pane Holíku, já si vždycky musím dávat pozor na ústa. Myslíte si, že po těchto evropských parlamentních volbách nebo europarlamentních volbách se ten poměr sil v tom europarlamentu změní ve prospěch těch svobodomyslných a národních států, o kterých usiluje ta fronta? Já si myslím, že zcela určitě se změní. Nemůžu v žádném případě říct a i když jsem optimista a byl bych rád, tak asi nepřeváží, ale určitě ten podíl naroste. Podívejte se na hnutí, jak rychle se zvedla oblíbenost jak hnutí Marine Le Pen, tak
Matteo Salviniho, tam to lze hodně. Matteo Salvini samozřejmě, tak mám na mysli alternativy für Deutschland i tak dále. Protože lidi začínají už vidět, že ne, nebo cesta, kterou nám naši šéfové v Bruselu vybrali, že není ta optimální. A teď bych se vrátil zpátky k tomu, co, v čem pracujete ve sněmovně. Já jsem se nedávno dočetl, že Brazílie si zvolila nového prezidenta. Na jedné straně on jasně řekl a měl mý sympatie, že vypráská ze země všechny neziskovky, které jsou živeny z cizích peněz a škodí zemi. Za druhé, protože v Brazílii je ohromná kriminalita, včetně těch nejhorších činů, takže dá policii právo střílet ozbrojené lidi ostrými. Ale na druhou stranu, a to je moje otázka na vás, pane Holíku, on povolil další rozšiřování těžby deštných pralesů a přitom jich má Brazílie na svém území 75% a ten zbytek má Argentina. Ještě. A to jsou v podstatě plíce světa. Souhlasím plně s vámi. Já ještě malinko upřesním dnešních pralesů Jižní Ameriky, protože samozřejmě obrovské množství tady má ta východní Asie a Indonésie. Samozřejmě Jižní Amerika, tak, ano. Amazonie. Ano. Souhlasím s váma, o amazonském pralese se tvrdí, že jsou to zelené plíce Evropy. U mě nový brazilský prezident totálně prohrál právě díky tomu, že povolil a použiju teďka opravdu expresivní výraz plundrování této země, protože my si stále neuvědomujeme, že sedíme na větvi, kterou si podřezáváme. Největší producent kyslíku, čili základního plynu pro život, je plankton a právě tyto deštné pralesy. Deštné pralesy kácíme, abychom dali práci developerům a moře si zavážíme plasty. Přesně. To je tak něco hrozného. A my si neuvědomujeme, že nevím, proč jsem si vzpomněl na knížku spisovatele Beliajeva Prodavač vzduchu. Protože takže možná, že budem ten vzduch kupovat v ampulích. Ano. Je možné, aby svět nebo Česká republika, aby třeba apelovala svým vyslancem v OSN, aby s tím něco ten OSN udělalo? Podívejte, teď byla schválena Pařížská dohoda o čistotě ovzduší, nebo o, to je vlastně spojené, oteplování, ale samozřejmě oteplování je spojené s tím, s tou čistotou ovzduší. Většina států to podepsala, já jsem byl hodně příznivě překvapený, že to podepsali i Spojené státy americké, které patří k největším znečišťovatelům, samozřejmě a Čína. Evropa ta se podílí asi na znečištění a tomu teplování asi 3%, čili zanedbatelná část. No a potom vlastně v loni, už to bylo předloni, máme po novém roce, předloni, kdy prezident Trump od toho odešel. Odstoupil od pařížských dohod. Ano, odstoupil od toho, i když údajně guvernátor Schwarzenegger tvrdí, že ale řada lidí na to nedbá a snaží se dělat to opatření, které tam to opatření, které vlastně té zemi pomůže. Můžu tomu věřit, ale ne. Setkal jsem se s řadou lidí, kteří mě proklínali, když jsem řekl, já s tímto souhlasím. Říkají, prosím tě, proč ta Česká republika, to je úplně takové mizivé, promilé. My když ať to budeme tady hulit, jak chceme, to se v tom světovém měřítku ztratí. Ne, každý musíme sami od sebe. Ne. A já se bojím jedné věci. V současné době je zhruba procento oxidu uhličitého se zvedlo asi na dvojnásobek. Ono dřív to bylo 0,1%, teď je to asi 0,2%. Ono se to zdá nepatrné. Ale když se teplota zvedne o stupeň, budeme mít víc suché studny, začne se tady objevovat polopouště, začnou tát trochu víc polární ledovce nebo ledovce na horách.
když to bude o 2 stupně, to se urychlí. Ale tady je daleko větší nebezpečí. Oxid uhličitý je skleníkový plyn. Mm-hmm. Ale veliké části, hlavně zledněné, v Kanadě a v Rusku, ty pod tím ledem ukrývají obrovské množství propanu. Či u nás vlastně zemní plyn. Ten je asi 6x horší, má horší skleníkový efekt než ten oxid uhličitý. Pokud toto se uvolní. Pokud to samovolně. Tak ten skok té teploty bude tak veliký, mm-hmm, že nám roztají opravdu ledovce. Hladina moří se zvedne možná. A tady bude většina pouští a víceméně to relativně mírné pásmo, ve kterém žijeme, se posune až někde za polární kruh. Mm. A to je to obrovské nebezpečí. Teď jsme mluvili o globálním problému, ale my tady máme i svůj vlastní český problém a jsou to v podstatě 2 problémy. Za prvé problém, o kterém bych se chtěl zmínit, jsou letošní katastrofální výskyt kůrovce. Oni se normálně rojejí 2x, letos se vyrojili 3x. A tak ono to není letošní, letos máme za sebou teprve 20 dnů nebo 25. Ne, pardon, v loňském roce. Tak no, to není loňský rok, ono je to u delší dobu a víceméně má to těch příčin několik. Za prvé, člověk, jak jsem řekl, je jeden z nejhorších predátorů tady, nebo respektive ničitelů životního prostředí a v honbě za ziskem se začaly vysazovat asi před 300 lety většinou monokultury, čili původní zalesnění Evropy, kde byly převážně listnaté stromy a těch ličnatých bylo mít. Dneska se to otočilo, protože smrk stepilý roste poměrně rychle, má dobře opracovatelné dřevo, je rovný, lehký, čili má všechny nej. Naopak u jiných stromů z toho není taková výtěžnost. A právě pokud kůrovec, čili lýkožrout smrkový, který když to napadne, tak to má široké pole působnosti. Dalším obrovským problémem, který bylo, naše lesy jsou hodně oslabené. Je to způsobeno z veliké části snížením spodní vody. Protože smrk třeba na rozdíl od borovice nebo jiných stromů má poměrně mělký kořenový systém. Ano. A tam, když ta voda trochu klesne, tak on začíná být oslabený. Pokud má smrk dostatek vláhy a když ho ji napadne kůrovec, tak ten smrk tím dostatečným množstvím mízí jej utopí. Mm-hmm. A to se bohužel nestává. Já jsem si prošel Šumavu a velice si vážím práce doktorky Bufkové, která se snaží vracet tu krajinu do toho původního rázu. Protože Šumava byla vždycky známá, rašeliniště, bažiny a tak dále. A člověk ve své píše, když si myslí, že král světa a ředitel země koule, začal tyto bažiny vysušovat. Takže tam bylo plno kanálů. Napřímily se ty přítoky teplé Vltavy, a hladina spodní vody klesla asi o 1,80 m. A tímto jsme udělali první chybný krok. My jsme tomu kůrovci ten náš smrkový les přinesli jako na zlatém podnose a řekli jsme: kůrovče, dej si. A pak je druhý problém, protože v minulosti byl takzvaný lesník, který někde žil v té chaloupce přímo v tom lese a ráno vzal flintu, hodili přes rameno, vzal psa, odcházel a díval se, jak ten les vypadá. Když někde uviděl, že špičky stromů nebo jehličnanů začínají hnědnout, tak věděl je zle. Takže rychle se muselo v okolí, ten strom už se nechal, tak to v okolí se to muselo vykácet, aby ten kůrovec se nepřemístil. Ale jak to máme dnes? My jsme z těchto lesníků udělali úředníky, kteří od rána do večera sedí někde v kancelářích a vypisují nesmyslné formuláře a tabulky. Ano. A dneska o tom lesu máme ale hodně slabé znalosti. Já jsem tady měl odborníka na kůrovce a on právě říkal, já si to všim sám, ještě před 2-3 lety, teď myslím z pozice loňského roku, tady hned za vrakem je les, tak tam byly
takové lapače a lapáky. Feromonové, ano. Feromonové a potom lapáky, to jsou ty staré kmeny nechané, ty se potom nakládaly a spálily i s těma larvama. To se teď už, říkám, 2-3 roky vůbec nedělo. Já jsem samozřejmě z Moravy, takže neznám tu situaci tady v té české kotlině tak dobře. U nás to vidíme také, ale berme to tak, že ta kůrovcová kalamita vlastně ona postupuje ze západu na východ. První bylo to uděláno v Bavorsku a já před nima docela smekám. Oni nezačali dělat takovou tu hroznou, tu všechno musíme pokázat a všechno odvést. Oni to prostě nechali opravdu té přírodě a já tvrdím, že rostlinný porost tady na té naší zemi je asi od doby Kambria, což je 500 miliardy let. A za té 500 miliardy já si nemyslím, že by to ta příroda zase řídila tak špatně, že to více méně kazí člověk. A když jsme prosazovali v parlamentu před 2 lety zákon 114 o ochraně přírody a krajiny, a bylo řada lidí, kteří byli proti, ne, tam musíme postavit hotely, aby lidi měli, se tam mohli přijet a dívat se na západ slunce, musíme tam udělat místa, kde se bude rožnit a tak dál. Nechme té přírodě. Já jsem tvrdil, ten zákon 114 znamenal, že na dobu 15 let na 1,5% naší republiky necháme to, ať si to příroda řídí sama. Říkám 1,5% a jen 15 let. Po těch 15 letech se podíváme, jestli je to lepší nebo horší. A znovu opakuji, množství oxidů uhličitého v atmosféře roste. Je to tím, že spalujeme, jezdíme daleko víc v auty, zvýšila se letecká doprava, protože jedno letadlo spotřebuje několikanásobně víc kyslíku a vyprodukuje několikanásobně víc oxidu uhličitého. No a teď, co s tím přebytečným oxidem? Tak dokonce jsme došli tak daleko, že tady někdo přišel s teorií, nebo respektive už s návrhem zákonu, ukládání oxidu uhličitého do země. Do nějakých kavern, budeme to tam pumpovat, že on to zmineralizuje. Je to nesmysl. Protože to bychom museli mít někde lapače u těch našich tepelných elektráren, které produkují poměrně hodně toho oxidu uhličitého, ale oxid uhličitý nám vzniká i relativně z toho ekologického spalování. I z plynu vzniká oxid uhličitý. Takže my musíme udělat několik věcí. Přestat být tak pohodlní, jako jsme, daleko víc využívat hromadnou dopravu, hlavní hromadnou dopravu elektrickou. V současné době jsou strašně modní elektrické auta. Já nevím, vypadá to hodně nadějně, ale nevím, jestli to nebude krok do slepé uličky. Takže sám budu navrhovat. Dělejme něco sami ze sebou. Začněme víc chodit pěšky. Jezděme víc na kole. Nejezděme v autě jeden, jezdí nás tam víc. Protože za prvé pomůžeme atmosféře, ale taky pomůžeme vlastnímu tělu, protože u většiny z nás se okolo pasu objevuje daleko větší množství tuku. Vy jste zmínil taky nedostatek vody. Tady je už řadu let varují vodohospodáři, že neustále ubývá spodní voda. Ono to taky je tím, že my tady máme každou stezku, každý kousek vybetonovaný, vyasfaltovaný a když potom začne pršet, teď nemyslím tím ty klimatologické změny, to znamená, že dlouho neprší, pak přijde bouřka a jsou takové ty bleskové povodně a nebo ostatní voda, to teče všechno, ale ona ta voda, i když prší normálně, se nemá kam vsakovat. Podívejte, objeďme si jenom okolí Prahy. Já sám jsem z Moravy, takže jezdívám dost po dálnici. Prakticky až po 15. kilometr je nebo možná až po 20. je kolem té dálnice všechno vybetonované, jsou tam sklady, logistické centra, hypermarkety a tak dále. Samozřejmě všechno kolem je vybetonované nebo vyasfaltované. A když posvítí slunce, tak ten beton nebo ten asfalt, který je navíc černý, okamžitě to teplo přitáhne a rychle se rozpálí a zvyšuje se, ale hodně se zvyšuje proudění vzduchu.
to proudění vzduchu nám přináší rychlé mraky, jsou tady bleskové povodně a navíc při tom rychlejším proudění vzduchu se tady začínají v Evropě objevovat už tornáda, což v minulosti nebylo. Ne. Teďka vám tady spadne obrovské množství vody okamžitě a co s tou retenční schopnost asfaltu je nula, betonu taky nula. Ano. Takže začínáme sice někde kolem těch nových budov dělat nějaké záchytné nádrže, ale co děláme většinou? Aby nebyly povodně, tak to koryto narovnáme, tak ho prohloubíme, ať ta voda oteče. A pak se divíme, že máme prázdné studny a řešíme to zase tím nejhorším způsobem. Dobře studna ne, tak uděláme vrt 50 metrů hluboký, 100 metrů hluboký. Ale to je jenom odkládání problému, protože ta voda bude dále klesat a klesat. Tak, a to. Takže já sám tvrdím, omezme velikosti těchto parkovišť. Tyto obrovské plochy, které jsou na střechách, udělejme, aby byly natolik neprodyšné, aby se na ně dalo navést třeba metr půdy, abychom je osázeli trávníkem, keří nebo čímkoliv jiným. Protože jenom tak to můžeme tu vodu nějakým přirozeným způsobem chytit. A pokud bude dostatek zeleně, tak se nemusíme tady bát zvyšování množství uhlíku v přírodě a nebudeme to muset nesmyslným způsobem spát do té země. Protože ten navrhovatel toho zákonu je asi natolik krátkozraký, že si neuvědomuje, kdybychom opravdu ten oxid uhličitý z té země vycucávali, tak ty kompresory, ten pohon těch kompresorů bude zase stát tolik energie, že vlastně možná to budeme hůř, než jsme teďka. K těm elektrickým vozům, tady jsem měl odborníka před časem, který za vás kandidoval, pana Hinka Berana, to je odborník na energii, jeden z našich největších odborníků na energii. A když jsem se ho ptal, co říká na ten trend Evropské unie, vůbec světový trend elektromobilů, tak on se jenom tak usmál a říkal, tak zatímco ty auta teď čoudí málo, tak ty elektrické auta nebudou čoudit vůbec. Ale za to o to víc budou čoudit elektrárny. Takže ten svět si vůbec nepomůže. Tak ono je to má zase, je taková trošičku dvousečná zbraň, budou čoudit elektrárny, pokud budeme dál sázet na spalování našeho nekvalitního hnědého uhlí. Já sám vidím budoucnost v atomových elektrárnách, i když atomová energie má řadu odpůrců, já k ním v žádném případě nepatřím. Když to vezmu, tak Francie v současné době asi 70% energie vyrábí v atomových elektrárnách. Německo odešlo od atomu, nebo chce odejít, odchází pomalu. Končí tam poslední atomová elektrárna? Ano, chce odejít od uhlí. Ano. Ale co bude dělat? No, oni stále věří na větrníky, ale nevidí, protože jak helio, čili solární panely, tak i ty větrníky dávají energii nárazově. Ano. A bohužel naše přenosové sítě na to nejsou uspůsobeny. To je taky pravda. A pokud dojde k blackoutu, bohužel v současný člověk je už natolik spohodlnělý. Zkuste se zeptat nějakého člověka, jestli vydrží den bez elektrické energie, když dojde k tomu blackoutu. Já tvrdím, že polovina naší republiky vymře. No tak to já tvrdím taky. A ono se sice říká, no tak tady nebudu svítit, ale vůbec si neuvědomuje, že by ani netopil. Přesně. Ani by netekla voda. Nevařil. Jedině, že by si na zahradě, ale paneláku asi těžko. Asi těžko si udělat ten hodníček. Přesně tak. Další ještě taková jedna věc, co se týče té vody. Víte, mě strašlivě vadí, že se teď hodně rozmohlo, že chtějí kácet lidé kvůli bezpečnosti, prý, říkám v uvozovkách, stromy kolem silnic. Většinou jsou to listnaté stromy. Já jsem se ptal lesáků a takový vzrostlý, starý dub je schopen tím kořenovým systémem zadržet až hektolitr vody. To je 1000 litrů. Já s váma plně souhlasím a jsem pro zachování těchto alejí, které kolem silnic byly. A námítka, že
kvůli němu se někomu zabil, že narazil do stromu, to není stromem. Ten stojí. Ano. To je člověkem. Pokud budu jezdit ukázněně, budu dodržovat víceméně předpisy, tak z 99,9% se nic nestane. Ano, může dojít k nějaké nenadálé události, ale ten strom za to opravdu nemůže. Přesně tak. Chraníme ty stromy, opravdu proto něco dělejme. Já to tvrdím taky, navíc, jak jste se zmínil o té monokultuře toho smrku stepilého, myslím, tak to není původní rostlina, to je dovežený, protože tady rostly borovice, když už tady byly nějaké hličnany a hlavně to byly smíšený a listnatý lesy, lužních lesů a tam... V Evropě bylo převážně byly listnaté lesy listnaté, původně, ano. Protože jehličnaté to je ze severu. Já už jsem tady zmínil, jaké byly důvody. Samozřejmě smrk můžeme svým způsobem docela úspěšně nahradit jedlí bílokorovou. Hmm. Ona má jenom, vlastnosti má absolutně stejné, jenom trošičku pomaleji roste. A je křivá? No, jedle, aspoň které u nás uvidím, není to zas tak zlé. To už je horší borovice, ta je křivá. To bohor borovice jsou křivé, jedle je hezká. Jedle je, ano, když stají jako jedle, ano, jedle je rovná. Já jsem si to jsme z borovice. Ne, ano, takže to jsme se takže zrovna. To jsme... Teď ještě před přestávkou poslední otázka, pane Holíku. Jak se zachová SPD, až se bude hlasovat o Istanbulské smlouvě? Ještě se nehlasovalo o tom. Ještě se ne, já znovu opakuji. Pokud máme už tu přezdívku, že jsme nacionalisté, tak já sám tvrdím, my jsme vlastenci. Česká kotlina byla tady osídlena, anebo stále ještě je potomky Keltů, potomky částečně Germánů, potomky Slovanů a tak dále. A víceméně je to tady víc než 1000 let. Pokud tady budeme se snažit za každou cenu dostat lidi jiného mentálního přemýšlení. Tak tady zkrátka nebudem. To jste řekl vy. Já to říkám úplně veřejně. Takže v podstatě ještě jedna taková otázka tam, co se týče ta Istanbulská úmluva. Oni o tom neradi hovoří a ty ženské lobby všelijaké, tak se můžou zbláznit, že to je na ochranu žen, ale ono to je nesmysl. Tam si je totiž jedno velké nebezpečí a to je za prvé, že tady v Evropě vznikne ta skupina Grevio, která bude určovat neziskové organizace, které budou krást lidem i u nás v České republice děti. Podívejte, samozřejmě to známe Bajnevever. Ano. Ano, jasné. Přitom to je neziskovka, to není ani státní organizace. To je soukromá. A nechápu, jak taková organizace může mít vliv, že tady dokáže řešit problémy, nebo respektive oni si myslí, že řeší. Já to beru spíš jako opravdu... Své vole vůči našim lidem, ať třeba v Polsku nebo tady v České republice. Takže řešíme si svoje věci doma a braníme se proti těm, kteří se nám tady budou snažit něco vnucovat. Přesně tak, protože pokud by nám tady tohleto, ten Barnevernet 2 nebo jiný vznutili, tak by se mnoho rodičů hodně divilo. A tam se třeba, zajímavé je, pane Holíku, že oni tam nejvíc kradou ty děti těm migrantům. To znamená, myslím, migrantům z východní Evropy. Tak vemte paní Michalákova tady u nás. No. Já jsem četl případ Rusky, které ukradly jednoho syna, druhého ukradla, ujela s ním aspoň jednoho. Polka se nějaká tam soudila, tam se jí postavil. Takže oni málo kdy kradou lidi v Norům, ale s těmto lidem, kteří tam žijí, především z těch východních zemí, protože mají totiž, na rozdíl od těch Norů, docela dobrý genofond. Ty Norové už tam nemají ten dobrý genofond. Můžu s váma souhlasit, samozřejmě nejsem genetik, abych zvážil, jak která kultura co má, ale můžu říct jedno jediné. Pokud člověk žije s přírodou, tak ten genofond je zachovaný. Ale pokud jsme stále pohodlnější,
tak my vlastně degenerujeme. A podívejte se, já se děsím trošku nové generace. My jsme opravdu pohodlní, ale my už se začínáme bát komunikovat sami se sebou. Já budu sedět a dívám se mladí, kteří se dívají sebe píšou si to. A opravdu může se stát, že ta lidská rasa se dostane opravdu nějaké matice, bude žít v Matrixu, čili ve virtuálním světě. Vážení přátelé, to byla první hodinka našeho povídání s poslancem Jaroslavem Holíkem, i když to nemá rád. A my si teď dáme 4 hodinku přestávku a po přestávce můžete volat své dotazy anebo psát SMSky na telefon do studia Beta, tedy na 731 720 756. A my se zase ozveme ve 8:45. Jsme tady zpátky, ještě jednou vám přeji dobrý večer a ještě jednou vítám pana poslance Jaroslava Holíka. A já ještě jednou říkám dobrý večer, vážení posluchači. Tak než dáme prostor vám, vážení přátelé, já bych chtěl znát ještě názor pana poslance na současnou gender politiku, kterou prosazuje Evropská unie, Evropská komise. Mám na mysli sňatky homosexuálů. Já to považuji něco proti přírodě. Jak to vidíte vy? Tak my se v tomto případě absolutně shodneme. Já vycházím z toho, že jak v lidské, tak ve zvířecí říši vždycky se najdou nějací jedinci, kteří se odlišují. U těch zvířat je to jednoduché, protože tam je ta společnost více méně vidědí. U lidí to bývalo také. No, ale samozřejmě stáváme se stále citlivější, civilizovanější, tak v současnosti, nebo tak bylo období, kdy jsme to tolerovali. No dobře, tak asi jiný, ale tak čert to zemřel. Vrátíme se, pane Holíku, k tomu spátku. Dobře, dobře. Teď máme telefon. A já se omlouvám. Takže dobrý večer. Dotaz na pana Holíka o té jaderné energetice. Znám perfektního pána, kandidoval do Senátu Josef Krpálek na SUJB a ty jeho znalosti by mu mohl závidět, kde jaký jeho je gymplák, středoškolák a i vysokoškolák a tyhle ty věci. Poněvadž já tohohle pána znám osobně, podíval jsem se na jeho kampani a jako je to výborný člověk, sice žije na Vysočině, kandidoval za Svitavský mikroregion, tyhle ty věci, ale já tohohle pána mám strašně rád a uznávám ho. To je perfektní, takže já bych vás chtěl poprosit, jestli mi můžete dát na tohoto pána kontakt, já bych se s ním rád setkal. Nejsem vyložený odborník na atomovou energii, ale zabývám se tím poměrně hodně, čili aspoň systémy našich nebo vůbec těch řadů elektráren znám. Vidím obrovskou budoucnost v reaktorech 4. generace, což je takzvané reaktory rychlých neutronů. Malokapacitní. Ano, samozřejmě, ale oni už nejsou tak malokapacitní, protože v Rusku jede, myslím, že 600 MW, což je poměrně výrazně víc než reaktor v Dukovanech. Tam jí byla 440, teďka to bylo zvýšené na 508, ale samozřejmě už je, nevím, jestli už je spuštěna, nebo byla 800, což už není zase tak špatné. A prakticky tyto nové reaktory dokáží z veliké části přepracovávat v současné vyhořené palivo, takže i když my tady stále chodíme a říkáme, my musíme stavět sklady, protože mezi sklady, který je jak v Dukovanech, tak v Temelínu, budou za chvilku zaplněné, oni nebudou za chvilku, oni jsou teprve asi z poloviny, ale
toto by bylo potom ideální, protože my v současné době využijeme z toho paliva asi 5% energie. Takže tam ještě 95% zůstává a já samozřejmě pana Krpálka rád se s tím setkám. Takže jestliže můžete, dobře, pošlete mi prosím telefonní číslo na pana Krpálka na tento telefon, na který voláte SMS-kou. Já, ano, děkuji vám. Já ho panu poslanci předám. Já vám děkuji, dobře, a přeji vám hezký večer. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou. Tak a my teď dohovoříme tu původní otázku, tedy co říkáte? Takže já jsem řekl jednu věc a víceméně je to i to, s čím jsem vystoupil ve sněmovně. Ano, v minulosti teda ta společnost lidská se s tímto jedinci dokázala vypořádat. Buď je v té divoké části, řekněme, vystrnadila ze svého společenství, nebo ji dokonce zabila. Pak přišlo období, kdy jsme tohleto tolerovali. A další krok, který vznikl řádově před několika lety, to bylo takzvané to registrované partnerství. No dobře, když se máte rádi. A v té době, řekněme, tato skupina lidí tvrdila, dobře, to nám stačí, to bude pro nás perfektní. Dneska je tady žádost, kterou jsme zatím neschválili ve sněmovně, to je manželství homosexuál. A vychází to z jedné věci, tak dobře, my bychom chtěli vychovávat i své děti, dobře, pokud to bude lesbický pár či dvou žen, já věřím, že je možné udělat, že jedna z těchto žen, popřípadě obě, by mohly mít dítko. Tady je to celkem jednoduché. Sám jsem samozřejmě chlapa, teďka přemýšlím, jak by to muselo být složité, abych já, pokud bych se zamiloval do nějakého pána... Nedej bože. No, jak by to se to teda dělalo u mě. Takže jsem pro registrované partnerství a manželství toho už je opravdu proti přírodě. A proč se k tomu vracím? Já jsem řekl, registrované manželství, dobře. Když se to schválí, a co bude dál? Nakonec to dopadne tak, že heterosexuální páry budou vytlačeny ze společnosti. To přece nemůžeme dovolit. O tom hovořil už pan profesor Piťa při kázání ve svatovícké katedrále, kde předtím varoval. A tomu se týká i dotaz od posluchačky Marie, která tady píše, dobrý den, měla bych na pana poslance dotaz, a ráda bych znala jeho názor na určování pohlaví malých dětí. Jak se na to díváte? Aby si mohli sami, dodávám já, určovat své pohlaví už od 12 let. Máte na mysli už od 12 let, že by, já se narodím jako chlapec. A ve 12 letech se na vás někdo obrátí a vy řeknete, já chci být holkou. Podívejte, tak já bych to, samozřejmě považuji to za něco proti přírodě, ale bohužel dneska už ta společnost je taková, že cítím se někým jiným. Já si myslím, že ve 12 letech ten jedinec není vyzrálý a může udělat hodně, ale hodně chybný krok. No právě oni mu taky, jsem dostal informaci, když jsme se o tom bavili, že kromě toho takových dětí už je ve Velké Británii předělaných od 12-13 let tisíc. A oni tam přistupují, pokud jsou to chlapci, k té chemické kastraci. To je nevratný krok. Já znovu opakuji. Dejme možnost té přírodě. Ona tuto planetu řídí už hodně, hodně dlouho a myslím si, že to neřídila špatně. Dejme jí ten prostor. No ale co proti tomu dělat, když ta společnost k tomu směřuje? A podívejte se jenom, jaký je trend všeobecný, který se všem těmhletěm, já tomu říkám anomáliím, tak se přizpůsobuje a dneska to máte tak, že jsou Prague Pride pochody, kde se dávají na odiv a oni se představují, že když je někdo homosexuální, takže je něco lepšího. Ano, a to je přece nesmysl. Já bych to formuloval jinak. Kdo není homosexuál nebo transexuál, ten není in. Ano. Ne. Opravdu. Bohužel já si myslím, že to je udělané uměle a
a že opravdu ty naše děti oblbujeme a vtloukáme jim něco jiného do hlavy, než to, co jim dala příroda. A znovu opakuji, nechme to na té přírodě. Nechme to. Mám tady dotaz. Dobrý večer. Pane Holíku, měla bych na vás dotaz a ráda bych slyšela váš osobní názor. Jste pro vystoupení České republiky z Evropské unie a z NATO? Ptá se posluchačka Helena z Prahy. Na to odpověď je trošičku složitější. My tvrdíme, že Evropská unie, která je v současné době, zdaleka neodpovídá té Evropské unii, která byla dřív. Evropská unie byla založena 12 státy, kdy víceméně, ať byly větší nebo menší, všechny měly víceméně stejnou, hlas každého státu měl stejnou hodnotu. Rokem 2004, kdy přistoupilo dalších 10 států z východního bloku, mezi nimi i Česká republika, došlo, že Evropská unie se rozvrstvila. Ono dneska to ještě nazýváme dvourychlostní a tak dále. A jsou státy, které jsou výrazně bohatší a které určují těm menším, co se bude nebo nebude dělat. Já jsem z té staré generace, který pamatoval ještě RVHP. RVHP nebyla spravedlná společnost. Proč to říkám? Protože v té době, aby se všechno urovnalo, tak ty bohatší nebo ty státy nebo respektive ty průmyslovější museli pomáhat tím slabším. Takže my jsme pomáhali v té době Mongolsku, Vietnamu, Kubě a tak dále. V té době byly na špičce převážně NDR, či část Německa, Československo. A v současné době mi to připadá, že ta Evropská unie je stejně nespravedlivá, jenom ty slabší země víceméně pracují na ty bohatší. Takže řada firm, které jsou v České republice, které byly privatizovány, ať vezmu Škodovku, ať vezmu Barumku, protože já sám jsem odkovánec Barumky, tak je to koupené německým kapitálem a v České republice zůstává jenom mzda a DPH a zisk jde do Německa. Takže pak se nesmíme divit, že ta země výrazně vzkvétá a my si tady můžeme jenom stěžovat na to, že oni tam mají ten plat trojnásobný a přitom děláme stejně. Bohužel je to takto už dáno a... Já dodám, myslíte si, že by se mohlo ve sněmovně navrhnout? Já vím, že by to neprošlo, protože asi jenom 22. Pardon, já jsem ještě nedořekl tu zásadní věc. Takže jestli můžu. Povídejte. Jo, tak já to dořeknu. Takže... Můžu hovořit? Vydržte chvilku, až pan poslanec dohovoří, pak budete moct hovořit. Ano, vydržte chvilku. Takže my nejsme pro Evropskou unii tohoto stylu, který je. My chceme hospodářské společenství nezávislých států na vzájemné výhodnosti této spolupráce. Ale ne, aby jeden poroučil, co může dělat druhý. Děkuji. Tak teď můžete hovořit. Položte otázku. Dobrý večer. No, dobrý večer, pane Kapale. Tady František. Já jsem velice rád, že poslouchám pana Holíka a těší mě, jakým způsobem se vyjádřil k světovému klimatu. Jednoduše, stručně, vysoce odborně a komplexně. Já bych k tomu akorát jednu věc, zkušenost dodal. Jsem rád, že se vyjádřil o zastavěné ploše. Já jsem, to je snad 25 let, měřil rozdíl teploty, když jsem šel od vody s teplotou sídliště. A teda jsem naměřil rozdíl 4,7 stupňů podvečer. Prostě na té zabetonované a zaasfaltované ploše a zastavěné nemůže probíhat fotosyntéza, teda sluneční energie se nemůže přeměňovat biomasu a v podstatě se to teplo akumuluje. No a
Můžu vám do toho vejít? To teplo se neakumuluje. Pokud by se vyzařuje. Tak by to bylo dobré. Dobrá, ono se vyzařuje. Ono se vyzařuje a ohřívá to vzduší. Takže my potřebujeme, aby jsme ho akumulovali, a to je to, co se stává, že vlastně tu energii měníme díky fotosyntéze v něco jiného. A pardon, omlouvám se, že jsem vás skočil do řeči. No, nevadí. No a teď, když si srovnáme, kolik lidí bylo v roce 1800, to byla miliarda, 1932 miliardy, teď nás bude 7,5 miliardy, ale ta zastavená plocha, ta je mnohonásobně vyšší, než byla tehda před 200 lety na jednoho člověka. A to se nezdůrazňuje, ale právě ve vašem vyjádření tohle jsem slyšel, takže tohle mě potěšilo, že i tohle jste zmínil. Takže já vám děkuji za pořád a nashledanou. Já vám taky děkuji a velice rád vás někdy opět uslyším. Nashledanou. Tak ono, teďka se můžeme vrátit k tomu, co jsme dořekli, ale hlavně, co říkal pán o té zastavěné ploše. Ono to je opravdu strašné, protože podívejte se jenom, kolik vzniklo okolo velkých hvězd měst satelitních vesniček, těch satelitů. Tam dřív bylo pole, tam dřív to byla zemědělská půda a dneska tam stojí baráky. Já už jsem to jednou řekl, člověk, no lidí je stále víc a každý chce žít pohodlněji. Takže já samozřejmě jsem z té generace, kdy byl jeden jediný sporák v celém domě, kde se zatopilo, když tak se z té kuchyně se pootevřely dveře, aby šlo něco do ložnice. Vodovod sice byla, ale netekla teplá voda, takže člověk, spotřeba byla úplně minimální, rychle jsem se jenom oprskl vodou a šlo se spát. V současné době klidně, a vidím to, řekněme, u té mladé generace, klidně dokážu stát pod sprchou čtvrt hodiny. Já se přiznám, já nejsem o moc lepší, sice nemám tolik času, ale docela rád si napustím vanu teplé vody, vezmu si k tomu knížku a čtu si. No, to, bohužel té vody nám nepřibude na té zemi. Ono je jenom nějaké množství a navíc je jí stále víc znečištěné. A pokud opravdu lidstvo nezačne chránit tyto zdroje vody, nebude si ji šetřit, my opravdu vymřeme. Začne to tím, že bude nedostatek vody, tak ji budeme napřed sucat z těch hlubokých studen, budeme ji možná víc čistit, ale když bude nedostatek vody, bude i nedostatek rostlinné stravy, a když bude nedostatek rostlinné, tak bude nedostatek živočišné. Ale lidí bude stále víc a potřeby bude stále míň. A to opravdu nemůže skončit jinak než válkou. Já se teda zeptám, když jste to na to, než dám, než přečtu další SMS-ku. Já jsem tady měl v úterý podplukovníka Ivana Kratochvíla a on, stejně jako vojenský analytik, skvělý vojenský analytik Martin Koller. Znám, tak, jsme kamarádi. Tak ten tady často, tak oni tvrdí, že tady není otázka, jestli bude nebo nebude válka, ale kdy. Přesně to jsem chtěl říct. Ano. A teď by mě zajímal na váš názor. Jak vy se díváte na to, jakým způsobem Evropská unie, Spojené státy a de facto svět teď se chová k Ruské federaci? Oni z ní dělají a bohužel naši sluníčkáři se k tomu přikloňují a ještě jsou, řekl bych, papežtější než papež, že Ruská federace je v podstatě říše zla. Mě to vadí. No, tak souhlasím s váma. Já jsem žil v Rusku více než 6 let. Takže tu zemi znám poměrně dobře, nebo znám víceméně téměř všechny země a téměř v každé mám z toho bývalého Sovětského svazu. Čili ať vezmu
střední Asii, ale ty tyto země jsou víceméně hodně zaostalé, s výjimkou teda Kazachstánu. Kazachstán udělal obrovský krok dopředu, ale je to díky tomu, že na východní části Kaspického moře se našlo hodně vrtů. A čili obrovské množství ropy. Já sám vidím, setkávám se s lidmi, setkávám se převážně s prostými lidmi. Já málo kdy jednám s politiky nebo to. Vždycky rád zajdu mezi toho obyčejného člověka, který se řídí tím selským rozumem, a popovídám si s ním. Nemůžu říct, že by se někdy stalo, že by se ke mně choval někdo zákeřině, takže říše zlato absolutně odmítám. Vždycky se ke mně chovají přátelsky. Mně se dokonce stalo, že jsem byl někdy u návštěvě, samozřejmě to už je dávno, protože v té době to byla ještě za doby Jelcina, to byla, a u Gorbačova to byla hodně zaostalá země, ale dostal jsem se do rodiny, doktor s manželkou, já jsem byl host, oni měli jednu jedinou postel, ale já jako host jsem spal na posteli, oni spali na zemi. A v současné době Rusko udělal obrovský krok dopředu, z jednoho pohledu můžu dokonce říct, že ty sankce jim pomohly, protože oni byli opravdu zvyklí na vývoz nerostných surovin, hlavně plynu a ropy. A když došlo k sankcím, tak tam se obrovsky rozvinulo zemědělství. V současné době je Rusko největší dodavatel obilí na světě, čili oni už předběhli Kanadu. A začaly se modernizovat auta, když o tom neví, tak třeba Lada Vesta vypadá velice dobře. Je pravda, že to dělali i se zahraničními firmami. A dneska cesty, já mám projetivou Sibiř, v okolí Bajkalského jezera. Dokonce letos se chystám úplně do té nejvýchodnější části Čukotka. A Za medvědy. Ano, na ostrově Vrangela údajně žijí jenom mroží a medvědi. Zatím, co jsem slyšel, byl tam zatím jeden jediný Čech, z jich tam ještě nebylo. Takže jsem se na tom opravdu jako to... Ale tam se výrazně zlepšila silniční síť. Dneska, já bych řekl, že tam je silniční, kvalita silnic je minimálně srovnatelná s Českou republikou, možná někde i lepší. Nebo zcela určitě někdy i lepší. A to mám projeté víceméně tady celou tu část od Kavkazu, to, takže nedá se říct, že jenom Moskva. I v té části okolo toho Bajkalu ty cesty jsou docela ucházející. Byl jsem překvapený v Irkutsku, které bylo hodně zaostalé. Je tam řadu domů, které teďka se zhazují. Staví se, je tam nová zástavba, moderní obchodňáky, ale všechno je to v tom stylu těch dřevěných domků, aspoň zvenku. Čili můžu tam dát řadu fotografií. A já sám říkám jedno. Já nevěřím našim sdělovacím prostředkům. Já pokud chci přesnou informaci, já se prostě zeberu a jedu tam. A tak jsem sjel kus světa a znovu opakuji, nechodím mezi vysoké úředníky. Já miluju si posedět a popovídat si s obyčejnými lidmi. Protože tam se totiž o tom životě dovíte mnohem víc a pravdivěji. Je to tak, ano. A mám tady další dopis od posluchačky Hanky. Dobrý večer. Jak se díváte na neskutečně špatnou věc, a to je školní inkluze. Jak se dívá na to SPD, dodávám já ještě. Tak já teď budu, mluvit za sebe, ale čili jdu na trh s vlastním názorem, ale to SPD má ten názor zcela jistě stejný. Inkluzi považuji za omyl. V každé společnosti jsou žádci, kteří jsou nadanější a kteří jsou slabší. Dřív ti slabší navštěvovali takzvané zvláštní školy, říkalo se tomu tenkrát pomocná, a víceméně vyrostli v sníh jedinci, kteří... Zase bych vás s dovolením přerušil, vezmeme telefonát, pak se k tomu inkluzi vrátíme. Dobře, ano. Tak, dobrý večer, slyšíme se? Dobrý večer, slyšíme se. Tady je Jana z Vítku. Zdravím vás, pane kapele, vašeho hosta. A mám stručnou otázku. Já jsem vás teda úplně celý pořad neposlouchala, ale já si dovolím dát
jiné téma. Teď se odehrává v Davosu Světové ekonomické fórum a skončí 25. ledna. A já mám takový pocit, že potom, kdy se sešly vlastně takový ty mocenské síly, že se něco teda změní. Ale co je pozoruhodný, není tam zástupce Francie, Velké Británie, USA, Kanady a ještě jeden stát se tam nezúčastňuje, ale to mi vypadlo z hlavy. To si teď nemůžu vzpomenout. A jak si se očekává, že se to odrazí a něco se změní, že přijdou s novými náměty, jak pohnout ekonomikou a jako ráda bych znala váš názor. Děkuji vám. Budu poslouchat. Jestli můžu, já se přiznám, a nevím, jaké budou výsledky, co se v tom Davosu dohodne. A nejsem kouzelník, který by se podíval do křišťálové koule a řekl vám, bude to takové nebo takové. Nejsem ani pán Bůh. Já si budu muset chvíličku počkat na ty výsledky a potom to musíme tady zanalyzovat. Takže nezlobte se. Nerad bych tady teď řekl nějakou nepřesnou informaci. Ale rád jsem vás slyšel a určitě si můžeme popovídat, až budu o něco chytřejší. Za prvé, za druhé, tím, že tam nejsou Francie, Německo, Velká Británie, Anglie, ne teda USA a Kanada, tak to hovoří o jednom faktu. Tyto země, především teda Kanada a Spojené státy s Velkou Británií, tvoří základ toho bankovního systému. Protože ve Velké Británii známe City a Rothschildův dům ve Spojených státech Rockefellerové. Kanada se k ním přijde. Takže já se obávám, že tam oni řeší, jakým způsobem naložit s ekonomickou krizí, která například podle profesora Staňka, která hrozí světu mnohem a mnohem horší, než byla v roce 2008. A z toho důvodu, protože se toho nechtějí zúčastnit, tam tyto státy nejsou. Takže já nevím taky, jak to tam dopadne. Já také ne, mám takové informace, že prakticky ta konjunktura, která u nás začala v tom roce 2013, tak je už téměř na vrcholu a už všichni vidíme, že ekonomický růst České republiky se zpomaluje, ale to není jenom Česká republika, to je vlastně víceméně celá tady Evropa a nechtěl bych znovu tady věštit něco z té neexistující křišťálové koule, ale myslím si, že budeme mít ještě dost problémů. Nejenom Evropa, ale asi celý svět. Celý svět, já se to taky obávám. Konkrétně ekonomové to nastínují, ale podle opravdu renomovaného ekonoma Martina Kunčteka, žádný ekonom, který nechce vysílat opravdu zprávu, tak neřekne, kdy to bude. Ono se tam říkalo, že to bude rok 2020. Někteří říkají, že to bude 2021, někteří říkají, že to může být už letos od půlky roku. On říkal, Martin Kunštek, že tato krize může přijít stejně tak za 10 let nebo za 10 dní. Takže to nikdo neví a bude záležet na tom, jak to dopadne. Ale už jenom to, že tam není v tom Davosu, že tam není zástupce Spojených států a já tak nemám dojem, že nevím o tom, jestli tam dokonce není ani Austrálie, nejsem si tím jistý, tak nevidím to jako dobrý signál, že tam nejsou tyto ekonomiky. V tomto se zhodneme, ale znovu opakuji, je příliš brzy vynášet karty, musíme počkat. To tak, já tady mám další otázku. Ano. My jsme to inkluzi nedořekli, ale když se třeba můžeme vrátit. Ale mám tady otázku na to. Dobrý den. Moc by mě zajímalo,
co říká pan Holík na podpis o spolupráci Macrona a Merkelové. Nemáte taky dojem, jako já, že se tady chystá vládnoucí dvoustátí oproti poddaným státům zbytku Evropy, když teď vypadne Velká Británie? Já už jsem to tady naznačil, když jsem hodnotil Evropskou unii, že vlastně víceméně dvourychlostní Evropskou unii. Ano, samozřejmě, pokud odejde Velká Británie, tak Francie a Německo jsou nejsilnější ekonomické státy, čili jsou to ti takzvaní dva tahouni. Bohužel se této mám z této fúze trošičku obavu, ale budu muset počkat. Zaprvé oni jsou známi jenom některé teze, není známý celý obsah té smlouvy, ale i z toho, co je známé, tak tam byla evidentní snaha o tom, protože se tam shodli oba dva ty státníci, já bych řekl, že jsou to zrádci Evropy oba dva a zabijáci Evropy, jak Macron, tak Merkelová. Ale oni se shodli na tom, že budou v podstatě kapitalizovat třetí země. Známo z historie, že Německo nikdy nemělo příliš kolonií a vždycky je chtělo, kvůli tomu vypukly dvě války. Přesně. A Francie ovládá svými penězi v podstatě teď 14 států bývalých kolonií, které jsou dneska samostatné, ale bez francouzských investic a bez francouzské spolupráce by se nemohly existovat. Tak nemáte, pane poslanče, pane Holíku, nemáte obavu, že právě tady tím směrem se chce Německo vrhnout, to znamená získávat kolonie. Nás už jako kolonii má. Je těžké mluvit o obavách. Samozřejmě to tady je. A rozhodně se v žádném případě neděje nějaká věc, aby z toho nebyl zisk. Takže já ještě si počkám na ty další teze, které budou, ale tu obavu zcela určitě mám. Já také navíc víme o tom, že Macron je velký příznivec vzniku evropské armády. A dokonce ty obrněné vozidla, které poslal proti těm demonstrantům, tak na sobě neměli francouzský výsostný znak, ale měli tam hvězdnatou vlajku Evropské unie. Tak jak se díváte na toto prosazování evropské armády, spojené evropské armády, když už tady máme NATO? Tak NATO je vlastně jenom nějaké řízení, které je v Bruselu a myslím, že v Mensu. A každá země má svou armádu a víceméně odsud jenom víceméně ta armáda řízená. Ale pokud by každá země měla ztratit svoji suverenitu, tak to bude hodně špatné, protože nevěřím, že jedna obrovská armáda bude natolik operativní, aby dokázala rychle zasáhnout na nějakém jiném konci. A nikdy si nespomínám si, že by tady někdo chtěl bojovat za veliký celek, ale vždycky každý se snaží bojovat za svou zemi nebo za ty, kteří jsou mu nejbližší. Vezměme jakékoliv války, vezměme křížové výpravy, vždycky to byla směsice někoho. Vzpomeňme u nás jednu z nejnešťastnějších bitev na Bílé hoře, kdy vlastně proti Ferdinandu II. Tady povstali sice vojska Fridricha Falckého, ale byla to směsice všeho celého světa, když tam šli jenom pro peníze a nakonec, protože vlastně ti utekli. A na takovou armádu se nemůžeme spolehnout. Já se spíš obávám, pane Holíku, že vznik té evropské armády má dva důvody. Ten první důvod je, že se už v současné době odehrává v podstatě skrytý mocenský boj o nadvládu nad Evropou mezi Německem a Spojenými státy.
protože Spojené státy tu Evropu ovládají. Podívejme se, jenom Spojené státy si vyhlásí sankce, které vadí nejvíce evropským státům a evropské státy to dodržují. Je to poměrně hodně zajímavé, já vzpomínám, když Spojené státy vyhlásily sankce proti Rusku za teda údajnou okupaci východní části Ukrajiny. Na té východní části Ukrajiny, jak jsem měl poměrně dost přátel, ti místní, byť to byli Ukrajinci, tak měli jiné názory. Setkal jsem se s řadou uprchlíků, kteří, a všichni mi tvrdili, tak uprchlíků před válkou, kteří utíkali do Ruska, říkají, tam Rusy nebojují, nebo možná nějací dobrovolníci, ale je to opravdu občanská válka. A teď se vrátím k těm sankcím, takže byly sankce. A já, protože jsem měl možnost tady mluvit s některými vysokými představiteli, tak říkám, prosím vás, a co je na tom pravdy, že vy z jedné strany, jako naše republika, dává vám sankce, Amerika o tom křičí, a že vy jste zvýšili obchod, že jste, máte o 7% vyšší. Už o 13. On mě řekl přesně, není to o 7, je to o 13. Ano, ano. Takže potvrdili jsme si vzájemně tyto slova. A já mám takové podezření, že tady je zdánlivý boj dvou velmocí, zdánlivý, ale ten, který prohrává, je úplně někde jinde. Bohužel jsme to my. Je to my, přesně tak. Podívejte se na naši firmu, třeba Madeta, nebo Sigma Olomouc, které měly dlouhodobé kontrakty, nebo Tatra Kopřivnice, která měla dlouhodobé kontrakty, ale Američani si zvedají svůj obchodní podíl. Tak berme to tak třeba u té Tatry. Vlastně Tatra byla nešťastně prodána. Kdysi to byl výrobce, největší výrobce na terénních vozů střední tonáže pro RVHP. Pak, když se tyto strhy sesypaly, bylo to právě pod vedením Ameriky a ta Tatra šla totálně do kolen a nebýt, byť, musím říct, zbrojaře pana Strnada, tak dneska Tatra se začal opět ožila. Sláva Bohu, že není teďka v cizích rukou, že opět v českých. A je pro řadu firem, které byly rozprodány, pro některé to byla vzpruha. Vezmu teďka konkrétně třeba tu Škodovku, ale pro některý to byl totální kolaps. Vezměme Avi, doufám, že pan Strnad, který koupil i tu Avi, že ji možná pozvedne a je tady řada lidí. Vezměme výrobí motocyklů, že se Strakonice neexistuje, Liaska a tak dále. Takže někde to byl kladný posuv, někde to bylo záporné. Když se zmínil ty motocykly, tak já jsem nedávno četl, že Divišovská Java začala vyrábět repliku starých těch motorek. Počkejte, Divišovská, ne, v Týnci. V Týnci, v Týnci. V Divišově tam se vyráběli, byl vlastně založil pan Simandl a to byly ty plochodrážní SA. To byly SA, v Týnci. Týnci, ano, víceméně sází na jedno, na tu výrobu těch starých, osvědčených retro, ano. A ta relativně zdánlivě modernější motocykl, ovšem starého designu, ten se vyrábí v Indii. Ano, ty jsou ty starý javý kejvačky nadšení. Ano, přesně tak, no. Samozřejmě my jsme tady propásli obrovskou příležitost, protože ty jednoválce a dvouválce se ještě rychlostní převodovkou a ještě kdy byla primární převod řetězem a spojka na korku, tak ty byly už hodně zastaralé a místo, abychom se vrhli na ten typ 511, což byly velice moderní motory ze soutěžních motocyklů, kde byly 5 až 6 stupňové převodovky, my jsme to nějak nezvládli, což byla obrovská chyba. Stejně tak jsme měli navázat dneska na letitou Javu OHC 500, protože tam je obrovské množství, bylo modernizace. No, vsadili jsme jinde a taháme tady něco podobného Javě z Indie. Ano. Tak mám tady další dotaz. Dobrý večer, dotaz na pana Holíka. Prosím, jak nahlížíte na události ve Venezuele? Ptá se paní Marie.
V loni jsem navštívil dva státy, bylo to Peru a Kolumbie, do Venezuely jsme se nedostali. Čili nemám ty možnosti, které jsem měl tam setkat se s těmi prostými lidmi. Ano, samozřejmě premiér se prohlásil prezidentem. Je tam strašně krátkou dobu na to, abych mohl ohodnotit, jestli jeho kroky jsou dobré nebo špatné. To všechno budeme potřebovat čas. Tam je to tak, že byl zvolen prezidentem opět nástupce Hugo Cháveze Maduro a ten bývalý premiér, tak ten to neuznal a sám se prohlásil prezidentem a samozřejmě, protože Venezuela má druhou největší zásobu ropy na světě, tak se do toho montují Spojené státy a vyhlásili na ně další akce, sankce a já nevím, co ještě dokonce hrozí i vojenským vstupem jako vojenských těch, ale na druhou stranu, to je odpověď i paní Marii, Čína už jedná o podpisu o kontraktech na odběr až 80% výtěžku té ropy, takže ty venezuelské firmy ropné, které sídlí ve Spojených státech, tak možná se ho tam teď stáhnou a pokud se do toho vloží Čína, tak bych to tak špatně s tou Venezuelou neviděl. Znova těžko posoudit, berte to tak, že když byl ve Venezueli prezidentem Hugo Chávez, tak on hodně peněz právě, nebo respektive ta Venezuela žila díky této ropě, pak to bylo uměle přerušeno. A jak to bude vypadat, teď nevím. Samozřejmě Čína má vůči Spojeným státům obrovskou výhodu, protože má skoupenou většinu amerických dluhů a chtěl bych, je to zbožné přání, aby všechno dopadlo dobře, protože pokud by to došlo k jednání z pozice síly, tak je to špatný, přesně tak. Další telefonát, dobrý večer. Dobrý večer, Jirka z Varu, zdravím vás, pane Kapal, zdravím pana poslance. Já vás taky zdravím. Už jsem zachytil na Facebooku zprávu, že USA odmítli odejít diplomate z Venezuely a údajně ovládají část armády CIA. No tak to by bylo špatné, protože pokud já jsem měl informace, tak tam armáda stála vždycky za Madurem. To byla jediná šance. No, část armády údajně stojí, ale říkám, zachytil jsem to, takže jsem to chtěl rozeslat, trošku rozšířit, ale už to mažou všude a dokonce jsem zaznamenal takovou tragikomickou záležitost. Já napíšu zprávu na Facebooku a senzor mi přepíše chybama, takže já si to překliknu a teď vidím, že to dává zmatený význam, tak to chci opravit, ale to je původní, to mám správně a komentáři pro veřejnost, je to zmatený. Jo, takže takhle bojuje prostě Facebook proti šíření. Přesně tak, ano, ano, ano. Děkuji a všechny posluchače a děkujeme. Já vám jen odpovím na tu první část. Já jsem dneska celý den mimo, takže ještě jsem neviděl zprávy, tak to, co jste vy řekl, to je vlastně pro mě novinka. A teďka tady se dostal další od Jirky z Pardubic. Ve Venezuele je dnes asi 16 mrtvých při demonstracích. Ty asi paní myslela, pozdravím Jirka Pardubice. Tak abych se vám přiznal, tak já jsem dneska celý den pracoval na dalším dílu druhé světové války, takže jsem se nekoukal a je to v podstatě očekávatelné, protože ta pátá kolona, která se tam vytvořila, velká pátá kolona, která se vytvořila za peníze Spojených států, podobně jako kdysi v Kyjevě, tak tam vždycky bývají mrtví. Takže uvidím, jak to tam dopadne. Já věřím, že to prezident Maduro stojí. Budeme držet palce. Nic jiného nám nezbývá. Tak tady jsme
Dostali ještě tu předešlou otázku, já už si nepamatuju, na co to bylo, ty tady nemůžu najít. Nevím, my jsme se bavili o té inkluzi. Jo, takže, protože máme 9. hodinu večera, tak tady mám poslední otázku, kterou jsem si tady předtím přečetl a ptá se nás posluchač Zdeněk, jestli SPD i nadále, já si to musím podívat, jestli SPD i nadále bude prosazovat vystoupení z Evropské unie, anebo jestli se názor SPD změnil a budou se snažit se co největším počtu do Evropského parlamentu dostat. Děkuji za odpověď, posluchač Zdeněk. Tak, tato otázka je hodně nepřesná. SPD nevystupovalo s tím, nebo nemělo v programu vystoupení z Evropské unie. SPD chce dát referendum, nebo aby si lidé rozhodli sami, jestli v té Evropské unii za současného stavu chtějí setrvat, anebo chtějí změnit, aby vzniklo společenský, ekonomický nezávislých států, které spolupracují. A toto v každém případě my bychom chtěli podporovat. Ale není to, že my to vyhlašujeme. My chceme dát, ať to rozhodnou čeští občané. Ano, přesně tak. Už se o tom hovořilo. A to znamená, já se zeptám teďka přesněji. Usiluje ještě SPD o prosazení přijetí zákona o obecném referendu bez jakéhokoliv omezení? Tak vždycky musí být nějaké omezení. Jako protože myslím, jako tématických omezení. A měly by to být samozřejmě vážné věci, protože nemusíme vypisovat referendum kvůli tady třeba změně svozu odpadků. Takže by to. Ano, chceme obecné referendum o závažných věcech. Nemělo by to být trvalé, třeba řekněme aspoň dvakrát do roka, muselo by to být vždycky velice významné věci. Takže to, co nás tady častují lesky naši kritici, že tady dáváme příliš často slovo lidem, to nejde. Prostě vždycky musí být nějaká vyváženost a my máme opravdu vzor ve Švýcarsku, kde ti lidé jsou natolik uvědomělí, že vědí, jestli to referendum stojí za toho vyvolat nebo ne. A já si myslím, že český člověk není o nic horší, o nic hloupější než Švýcar. Já bych si přál, aby to referendum bylo, a to úplně na závěr, pane Holíku, z jednoho prostého důvodu, protože já taky věřím v český národ. A viděli jsme, jak dopadlo referendum dvakrát za sebou o volbě prezidenta, protože přímá volba je de facto referendum. Tam každý oprávněný volič mohl dát svůj hlas. A v obou těch případech, aspoň z mého hlediska, to dopadlo dobře, protože jak první, tak druhý protikandidát, to by bylo něco příšerného. Takže já se domnívám, že kdyby byl přijat zákon o obecném referendu, ne takový, jako ho navrhoval tehdy ho navrhoval ministr bez portfeje. Jiří Dinsmír. Tak to bylo na nic, jo, protože by se nesmělo, nebo jak říká Babiš, ano, my bychom to podpořili, ale nesmělo by se hlasovat třeba o Evropské unii a o NATO. No tak to bychom potom hlasovali, jestli v noci má být světlo, nebo ve dne svít tma. Ten návrh z toho pera ČSSD byl takový, že tam se toho muselo být minimálně, mám dojem, že 1 000 000 podpisů, nebo 800 tisíc. 800 tisíc mám dojem, tisíc, no. A referenda by se muselo zúčastnit minimálně 50% obyvatelstva.